Tak tahle cesta Robin Hood 9B je parádní v tom, že prostě člověk začne, cvakne první expresku a hnedka první krok je těžký, druhý krok je těžký a všechny další kroky v podstatě, než člověk doleze do posledního chytu, jsou těžký a v podstatě úplně ve všech by se tak nějak teoreticky dalo spadnout. Samozřejmě některý jsou trošku těžší, některý jsou trošku lehčí, jsou tam dvě místa, kde se dá trošku orazit, v obou místech jsou taková jako neúplně jistá kolena, v jednom kolenu se dá dokonce i pustit. Jde se ze dvou spoďáků, mám založený levý koleno, který musím tak jako nepříjemně vyndat. Levou nohu trošku prokozím a udělám dlouhý krok do dalšího backendu, což je hodně špatný chyt, zvláště když si člověk uvědomí, že to je ve stropě. Je těžký zvednutí pravé nohy vejš a levou nohou zaklíním do díry. Chytnu jednu přídrž, jdu do takového dobrého lupenu a v podstatě na play jak struna pravou rukou došáhnu do té nejvrchnější části, kde to bude nejvíc, nechám vyvlát tělo do obrovského kyvu a ten je relativně hodně těžký udržet. Problémem je, proč ta cesta je tak těžká, je samozřejmě, že tam jsou samostatně hodně těžké kroky, je to všechno fyzický, atletický a že jich je tolik relativně za sebou bez nějakého většího odpočinku, což je velmi vzácné takovou cestu na skalách najít. No. Takže ačkoliv cesta má třeba jenom 12 metrů, tak bych řekl, že je hodně vytrvalostní nebo minimálně silově vytrvalostní. Pojď na to. Drž to.
mně jde v lezení na skalách spíš o tu krásu pohybu a tu dost často najdu i na takových jakoby skalách, který by dost lidí nazvalo jako totálním šlemem, ale totálním. Ale prostě třeba tou krásou pohybu, tou zajímavostí pohybu, že tam prostě fakt člověk musí sedět 2 hodiny, než vlastně přijde na to, jak ty chyty všechny přesně nachytat, ale dost právě často nějaká jako parádně vypadající stěna je pak ve výsledku z lezeckého hlediska taková jakoby stupidní, bych možná i řekl, že to je prostě jenom pravá, levá, chyty jsou jasný a pokud máš tu sílu, tak nespadne.